Dobrý den, dnes tu máme tento zajímavý, velmi kompaktní a taktéž velmi spolehlivý hlásič NGT modelové řady VS. Na první pohled je vidět, že je opravdu velmi malý a jednoduchý na obsluhu. Jsou na něm pouhá dvě tlačítka a jedna dioda. Tlačítkem volume zesilujete a zeslabujete hlásič, tlačítkem tón pak měníte tón hlásiče. Obě dvě tlačítka mají 6 poloh, tlačítko volume má dokonce polohu, kdy hlásič jde úplně stišit a blíká pouze záběrová dioda. Hlásič zapnete tak, že delší dobu podržíte tlačítko tón. Kolečko hlásiče je velmi citlivé. Reaguje při sebemenším dotyku či otočení kolečka. Tlačítko volume. Jak vidíte, hlásič je naprosto stišený a pouze bliká. Delším podržením tlačítka volume zapnete noční diodu. Záběrová dioda se tak změní zároveň v diodu noční. To znamená, že pořád svítí a pokud přijde záběr, začne 20 sekund blikat. Pokud je v denním režimu, tak nesvítí a pouze při záběru 20 sekund bliká. Noční režim. Hlásič teď vypnu. Ze spodní strany můžete ještě vidět konektor pro připojení jacka, takže můžete připojit libovolný svítící swinger nebo nějaký univerzální vysílač. Velkou výhodou a zajímavostí tohoto hlásiče je možnost aplikace integrovaných snack bar. Na horní straně je závit, do kterého jednoduše snack bary našroubujete. Tím pádem máte jistotu, že vám prut při bočním záběru nevyskočí. Dokonce si můžete vybrat délku snack baru. Jak vidíte, ty delší jsou opravdu velmi dlouhé a vypadají téměř jako anténa. Abych vám dokázal kvalitu a vodotěsnost tohoto hlásiče, znovu jej zapnu a hodím jej do vody. Pokoupu jej. Nějaká bublinka vyšla. Ovšem i pod vodou můžete slyšet, že hlásič funguje. Naprosto bezproblémový chod. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův dár.